or whether a foul was committed inside or outside the penalty area will be recommended to the referee. Dámy a pánové, vidí se výkon dnešního utkání Ligy mistrů mezi SK Slavia Praha a FC Barcelona. Čekáme na grafiku sestav pro dnešní utkání. Je to... Vyhráli ho. Alba. Co devět?
tam mohli nechat dál? Já nevím, ne. Koukili maduři. Fuj, dobré. Dobře, dobře, dobře. Domácích soutěží. Věřím, že naši hráči všechno zvládnou.